Poprosím. Další cenou je šampion Tunis League. Nejlepší výsledek na soutěži Rizlin Vinský 2017 Vinský Spielberg, nebo jsme zástupce Vinský. Vinský Spielberg, do koho tady mám ve Spielberg, dobrý den, dobrý den. Vinský Spielberg bude teda paní senátorka Ručelská. Bude určitě nadávat, už jsem tady. Dobrý den, velmi gratuluji, mladá dámo. Víte, já jsem moc šťastná, že jsme se od prasných výběrů a svíček pomalu propěli a propíjíme krásným kvalitním vínem. Líbí se mi, že tady nemáme jen ty zahraniční značky, ale naopak, že Morava nás v Čechách hezky obklopuje svým vínem a že i v Čechách ten Evropský máme kvalitní vína, který na kupci. Takže je to takový veliký svátek a užijeme si ho, protože ty správní znalci a popíječí víme se neopíjí. A mně se líbí, že tady, když večer kráčím, tak je to, jako když se nakráčím. Krásná se s tím volka ze přízu. Vám gratuluju, že jste mladá, je to žangola, já bych to dělat nechtěla, ale o to víc vám gratuluju. Zatám se s tím zase jde, poderství, marketingové oddělení, Eliška Vyferová. Zástupce, strašně ráda tu cenu předám, už se těším, že zavolám do rodiny na štví, že jsme ji získali. Komu zavoláte jako první? Pan doktor je vodnický. Dobře. Vy jste tady dneska na stánku, takže u vás můžeme i tohle počítat? I tohle vidíme, nás můžete ochutnout. Budeme se na to těšit a přijít.